Která z těchto zajímavostí se váže k herečce Scarlett Johansson? Za A. Pochází z dvojčat. Za B. Má různou barvu očí. Za C. Vystudovala astrofyziku. Co jste označila? Céčko. To je tak absurdní, že by to mohla být pravda. U herečky myslíte, že to je tak absurdní, že by něco vystudovala? Většinou. Jako zvažuju, jestli vám to potvrdit a pokazit si to jako to v biznisu. Osobní, ne, jako... Jako, že bych u hereček už neměl šanci. Podíváme se, jaká správná odpověď. Pochází z dvojčat. Zůstáváme na místě. Co označil lovec? Má různou barvu očí. Tak teď se mi hrozně ulevilo. Pořád máme názor. Ne, že by herečky občas něco nevystudovali. Sharon Stone a dějiny umění. Majin Bialik má neurochirurgii, tuším. Ano, ano, ano. Ale Scarlett Johansson bych to netipoval, že by měl astrofyziku. Ale má dvojče. Má dvojče. Tak, další otázka. Že to dvojče se neukáže takový pěkný. Co vy víte, pojďme, kolikrát třeba hrálo to ne, dvojče? Ne, teď je rozhýcovaný, myslí na holky. To je pravda. Pojďme honem rychle. Další otázka, pojďte. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.